ten telefon. Jak ako fotiť? I hned mi to dej do zajímavé. prdele Jak ako fotiť? Děláš si prdel ze mě. Čo, okamžitě mu dej ten telefon, nebo tě ostříme na sračky. Bude já jmenou, prosím, nějaké? Myči. Tak jo, tak čo, už mi ho jdeš vyfajčit? Dobré, já jsem. Cože? Čo? Sorry, to je omyl. Děkuju moc krát. Fank, můžeme zkusit já zadarmo jednu. O, pan, vy můžete, dejte mi jednu, prosím vás. Jestli to pomůže. No, se natáhněte, dejte mi... No, ježma... O! Dobré. Nemám masku. Ja potrebujem ho otvoriť v tvári, nech sa otočí. Mám ho. Kurvo! Stůj, nebo tě zastřelím, vole! Dávaj pozor, kurva. Stůj okamžitě, vole, pičo! Stůj! Čo je, páni, nějaký problém? Volaj Benga. Problém hodně velký, pičo, co si máš a co fotit, vole? Jak ako fotit? Hned mi dej ten telefon. Jak ako fotit? I hned mi dej do prdele. Jak ako fotit? Děláš si prdel ze mě. Čo, okamžitě mu dej ten telefon, nebo tě ostřím na sračky. Telefon, amigo. Telefon? Okamžitě, vole. Řekl jsem to nejasně? Mám pocit, že už jsme to řekli hodně jasně asi. Víte čo, páni, něco vám povím. To nám povíš, vole. Ty byste jako to nějak jakože v celku, v kope? Já to skvěl. Ty se být děcáš. Jako po tom prejebe, na tom kolese... No nekuč tak... ani to tam to nemám, prosím to fakt. By som najebal tomu policajtovi, kebyže... To nesú policajti? Kokos, ne. Riskni to. A nesvieť, aké tak. Pešia zóna, ináč, chalani. Kto sa pýtal? Brnej sa zajebiť, ale to si ho doškrkal celé. Ty kokot! Si pohode, do píče. Všetko. Tak, máš oné? Nejaké zbranie u sebe, alebo tak? Šéfko, ty keď si donútra, tak musíš mať niečo ako normálne oblečené. Ja to vlastním. Aha. Chlapci, počkaj, ty máš prečo masku na sebe, vieš? Prečo na motorke? Viete, vírus behá vonku a nechcem sa nakaziť. Jaký vírus? Koroňa. Ako? Koroňa. Čo to kurva je? Ako? Odkiaľ som, tam už myslím, že 30. dávka sa dáva, lebo to je nezastaviteľný vírus vlastne. Akoby, nechcem nič hovoriť, ale ako som šokovaný, čo mi tu teraz hovoríte a nedokážem tomu uveriť. A ja si nemyslím, že dopadnete dobre, hej. Takže by som možno dával pozor, že aký vírus chytáte, viete. Ale tak... dúfam, že budete zdraví, hlavne zdravíčko, šťastíčko, no, jak sa práve. Preto mám masku, samozrejme. Jasné. Nič, čas skúste to naštatovať, či to ide. Počúvaj, než ako odídete z tohto mesta, by ste nám mohli dať nejaké peniaze nejaké, popravde. Čo budem šťastie, synku, do zajtra.